Hráči i fanoušci o mistrovství světa v hokeji sice přišli. Jeden minisouboj reprezentací se ale uskuteční. Mezinárodní hokejová federace připravila pro jednoho zástupce národních týmů test fyzické připravenosti. Jeho součástí byly tyto čtyři cviky, které se musely provádět po 10, respektive 20 opakováních po dobu 3 minut. Za český národní tým byl na test vybraný obránce David Sklenička. Bylo to docela svižný 3 minuty, ale dá se to, takže je to asi krátký workout, ale určitě nám to něco dá a uvidíme, jak na tom budeme v poměru s ostatníma zeměma. Výsledky by měly být známé během června. Videa od jednotlivých reprezentačních výběrů zástupci IIHF teprve sbírají. V průběhu sezonu jsme určitě dělali ty přeskoky a vlastně i plank, to je denní část tréninku, takže ty cviky jsem určitě znal a doufám, že mi to pomohlo. David Sklenička strávil uplynulou sezónu nejprve na farmě Montrealu, pak ji dohrával v KHL, kde oblékal dres Jokeritu Helsinki. Já jsem do Jokeritu přišel až v průběhu prosince, protože po tom, co jsem se neprosadil v Americe, tak jsem se rozhodl vrátit se zpátky do Evropy a musím říct, že mi to určitě pomohlo, protože od první chvíle v Jokeritu jsem se cítil jako platný člen týmu a myslím, že jsme měli dobře našlápnuto. Porazili jsme vlastně v prvním kole playoff Lokomotiv Jaroslavl a připravovali jsme se na Petrohrad, ale najednou z ničeho nic se ohlásilo, že odstupem ze soutěže. My jsme vlastně odstoupili ještě o něco dřív, než se přerušila KHL. A takže my už jsme věděli vlastně, že pojedeme domů a snažili jsme se co nejrychleji to tam zabalit, aby jsme se dostali v klidu domů. Nakonec jsme museli ještě přes Švédsko a Německo, protože byli jsme tam teda autem, takže jsme se vraceli autem a chtěli jsme původně přes Estonsko, Polsko a do Česka. Ale ty přechody už byly zavřeny, tak jsme to museli vzít přes Švédsko a Německo a nakonec jsme se dobře dostali domů. A na začátku koronakrize cesta do České republiky nebyla úplně snadná. Přítelkyně to fantasticky naplánovala, takže jsme jeli 2 hodiny autem, 10 hodin na trajektu přes noc, takže jsme se v pohodě vyspali, pak dalších 6 hodin v autě a potom ještě 5 hodin další trajekt a pak už to bylo z Německa nějakých 5,5 hodiny sem do Plzně a myslím, že to dobře uteklo a myslím, že nás to ani nějak nepoznamenovalo. David Sklenička si na život v zemi tisíce jezer rychle zvykl a zvykl si také na finský styl hokeje. Všeobecně se ví, že Finové jsou výborně na tom technicky a bruslení mají fantastický, takže Finové hrozně lítají a já můžu být jenom rád, že jsem hrál s nimi a ne proti nim, takže já myslím, že ten jejich hokej je založený hlavně na rychlosti a rychlým bruslení, dobrým napadání a potom z toho vznikají šance a právě myslím, že jsme to dobře ukazovali i v té ruské soutěži. A já myslím, že tenhle styl mi celkem sedí a jsem jenom rád, že jsem se ho taky mohl zkusit a doufám, že to ještě bude pokračovat. Já jsem za to nesmírně rád, že jsem dostal takovouhle možnost hrát vlastně KHL ve Finsku. Ta organizace tam suprová, vlastně nic vám tam nechybí a město je tam taky ideální pro život a já myslím, že to je jedna z nejlepších destinací, která se může, za jakou můžete vlastně jakoby KHL hrát. Takže já jsem jenom rád, že to takhle vyšlo, že u mě Jokerit projevil zájem a můžu tam pokračovat další 2 sezony. Díky spolehlivým výkonům získal David Sklenička novou smlouvu a i v příští sezóně ho budeme vídat v dresu Jokeritu Helsinki. Já jsem si říkal už v průběhu té sezony, že bych tam určitě chtěl pokračovat, ale nějak jsme to nějak neřešili před koncem sezony, až potom vlastně co se ukončila KHL a pominula taková ta prvotní panika z toho koronaviru, tak jsme vlastně začali s Jokeritem vyjednávat a já jsem měl zájem tam hrát, oni po mně projevili zájem, takže to nemělo moc to vyjednávání dlouhého trvání a nakonec jsme se dohodli. Kvalitní výkony v KHL z něj dělali i žhavého adepta na reprezentační dres pro světový šampionát. Předčasně ukončená sezóna ho mrzela. Jsem zklamaný, že vlastně nikdo z nás nemohl předvést vlastně, co předváděl v průběhu sezony na mistrovství světa. Těšil jsem se na kluky do české kabiny zase, protože vlastně ve Finsku bylo tam hodně Finů a úplně moc jsem si s něma nepokecal, když všichni umí perfektně anglicky.
tak stejně ta česká kabina je specifická, protože je to vlastně vaše rodná země a váš rodný jazyk a určitě je to čest reprezentovat českou zemi na mistrovství světa. Aktuálně se David Sklenička připravuje v Plzni a věří, že další sezóna se rozběhne bez problémů. Volna jsem si dal necelý asi 2 týdny a nejsem moc typ, co by dokázal jenom odpočívat 3 týdny nebo takhle. Takže jako neříkám, že jsem od začátku hned makal, ale snažil jsem se aspoň trochu hejbat a trošku se udržovat, abych potom do toho nevletěl a neměl toho plný brejle. A teďko už nějaký čtvrtý, možná víc týdnů jedeme spolu s Davidem Němečkem, tady s jedním kondičním trenérem v těchto prostorách v CrossFitu Plzeň letní přípravu. Jelikož máme z týmu individuální, tak jsme se rozhodli takhle využít. Chodíme i na led během týdne, takže já doufám, že se na to výborně připravíme a oba budeme dobře připravení na další sezonu.